Ahoj, já jsem sestavitel a vítám vás u mého dalšího videa. No, víte, jaké je to video? Další vánoční den, další otevírání adventního kalendáře. A to nám to letí, už je to pátý den, takže jdem na to. No, takže máme tu, máme tu grill. Takže to může být velice zajímavé, tak Jdeme si to postavit, konečně nějaké ty stavby menší, na které jsem se dost těšil, takže jdeme na ně. Takže zde ho máme a já si myslím, že tohle je fakt skvělá taková malá stavba, přesně takovéhle bych tady chtěl. Tohle je úplně ukázková stavba, bych řekl jako, která se tady dosti hodí do kalendáře, úplně takové jednoduché, nevypadá to vůbec jako špatně. Uh, máte tam prostě skvělé dílky, které můžete použít jinde a dostanete i náhradní dílky, tady vršek tady tohohle hasicího přístroje a pak jednu tady tuhle tu vidličku na to napichování nebo uh, jako víte, že čím právě operujete s tím masem na tom, na tom grilu. Takže, takže tohle má být právě grill, dostanete právě to, uh, dostanete právě jednu tu nohu tady a já si myslím, že to je, že to je skvěle. Jako tohle to je Tohle se mi strašně líbí, jo? takže tohle prostě prakticky můžete použít úplně kdekoliv. Uh, na rozdíl od tady právě tohle Ironmanového, už jsem, si, jsem zjistil, že to je právě z té Ironmanové haly, tak. Ale můžete tam postavit toho Ironmana, jo? takže to je, to je dobrý. Ale jak říkám, tohle je skvělá stavba a proto bych ji dal takových prostě 8,5 uh, 8 z 10. Jo? Ještě se tam samozřejmě dá něco zlepšit, ale je to skvělá stavba. No, takže dnešní den hodnotím velice pozitivně, já jsem se právě víc těšil na tyhle ty stavby, než právě, než právě ty figurky, protože ty od těch figurek vím, co očekávat, ale od těch staveb nevím a nevím, co tam vymyslí právě a v každém okénku musí být něco aspoň, takže vždycky jsem zvědavý, jako co tam vymyslí a ty stavby... Jsou jejich originální, tady, jakože tady je tady pro ten kalendář vymyšlené, takže to je to super. No a dneska jsme měli fakt skvělou, takže já to hodnotím dost pozitivně tento den a napište mi, jestli i vyhodnotíte pozitivně tento, tento den. Tak já se na těšit dalšího vánočního dnu, tak naskládanou.